Pěkné odpoledne, pozdní odpoledne, vážení a milí posluchači. Hlásíme se vám ze studia Kladno, odkud posloucháte pořad Hovory pod lampou. Svítí nám ta největší a nejkrásnější lampa venku, takže hovory pod sluníčkem, abych to upřesnila, jak to dneska vypadá. Samozřejmě, že tento pořad, jak říkal Martin, je interaktivní ve druhé části, ale co je nejdůležitější, jsme tady ve složení přímo živě Monika Pilony. Zahraniční host. Ano, Martin Dukát a Soňa Zikmundová, tedy moje maličkost. Takže já vás velice vítám. Dneska jsme rádi, že jste tady s námi a já hned teď na začátku se zeptám našeho milého, nemůžu říct hosta, protože spolupracovníka, asi takhle to řekla. Ale přesto je to host. No ano, ano, dnes nás navštívila přímo ve studiu až Monika daleké Pilony. Ciziny. Až z daleké ciziny z Nymburka, protože na cizinu se těším. Viď Moniko, já vím, že už možná, že se ti trochu stýská po Itálii, no. Seš tady delší dobu, ale na druhé straně seš tady doma. Dávám ti slovo, to teď na tobě. Já děkuji za pěkný úvod a samozřejmě všechny zdravím. No, já ti hned odpovím na tu otázku, jak se těším do Itálie. Ano. Samozřejmě, kdybych tam jela na dovolenou, tak se budu tetelit radostí, ale já až tam pojedu a dojedu, tak tam budu řešit spíše vlastně tu 100-eurovou pokutu, která tam na mě čeká, za to, že jsem se nenechala opíchat a je mi přes 50 let a ještě jsem nedostala koronáče, takže vlastně nemám Green Pass, takže tohle to bude asi moje první přivítání, co mě bude čekat teď v Itálii. Ano, nepodvolená. Ano, takže je to jedna věc. Druhá věc, teda co dostávám tady zprávy, prakticky každý den komunikuji samozřejmě se známýma, voláme si a píšeme si, tak musím říct, že teda je mi opravdu hrozně moc líto dětí, kteří v Itálii, protože oni musí až do konce školního roku nosit v těch vedrech, které jsou roušky. Jo. To je trestuhodné, trestuhodné, opravdu. To je úplně neskutečné a náš ministr nemocnictví Speranza, ten prostě nehodlá rozvolnit úplně všechno, samozřejmě, aby se to zase lépe na ten podzim zahajovalo, že jo? Aby jsme si neřekli, tak všechno jste dali pryč a najednou to chcete vrátit, takže když nebude všechno pryč, tak ono se to zase jako nastupňuje nahoru, jo. Takže je to úplně šílený, musím říct, že teda ty moji známí, který teda mají ty děti ve školách, tak jsou z toho opravdu teda zděšení, protože samozřejmě ve vedru začínají i naskakovat různé infekce, exémy, že jo, ne všichni to samozřejmě snesou, já to mám prakticky po jednom dnu horka, když to mám, když to musím mít teda na sobě, takže jako to opravdu je šílený, takže tohle to je takový to, co mě tam čeká, tyto problémy, které jsou stále spojený vlastně s tou psychopandemií a ta Itálie se toho prostě nehodlá vzdát. Teď si vemte, že tam teda sice pojedete všichni na tu dovolenou a naštěstí teda nebudete muset být očkováni, jo, nemusí tam to očkování pro turisty samozřejmě být a neplatí tam ani pro toho, kdo ten má těch více než 50 let, aby tu povinnost samozřejmě turista nemá, ale budete muset mít roušky. Minimálně teda, vypadá to, že ne do 15. června, možná do konce června, ale to se ještě neví, jo, jestli teda díl nebo ne, ty roušky nebo spíše respirátory ve veřejné dopravě, takže opravdu v tom horku toto si teda užijeme. Mm-hmm. Takže to je jedna taková ta věc, která mě tam samozřejmě do té Itálie vůbec netáhne, abych pravdu řekla. Jo, je to, já jako, i když všichni víme, jaká situace je ve všech rovinách tady v České republice, tak já si opravdu ale tuto takovou jakoby osobní svobodu v tuto chvíli, která tady je, teda co se týče restrikcí, mluvím teda vyloženě jenom o tomhle, tak já si užívám takovou větší svobodu v tomto a
opravdu si to asi více uvědomuji tím, že když teda žiju tam, kde ten apartheid pořád vlastně jede, když to tak řeknu. Jo, takže samozřejmě potom další věc, bylo mi řečeno v těchto dnech obrovská vedra, strašná vedra, takže já bych chtěla opravdu vidět, jak se dodrží Draghiho nařízení v boji za mír, že se nebudou teda moci ve veřejných místech dávat klimatizace na méně než 27 stupňů. To si opravdu budu chtít ověřit, protože je to úplně šílený a kdo jezdí z České republiky třeba i častěji na dovolenou do mořských oblastí nebo do přímořských států, tak ví, že opravdu to teplo, které je vlhké, tak tam vlastně ta pociťová teplota je mnohem vyšší v teple a mnohem nižší zase v zimě. Je tam takže daleko větší vlhkost vzdušná, takže se to hůř snáší. Já jenom ti do toho takhle malinko skočím, protože jsem se chtěla zeptat, ty máš možnost si právě ověřit, jak třeba zákonodárci, jak dodržují, kteří by měli dodržovat, že jo, to, co vydávají ty zákony v parlamentu, jak se tam dodržuje teplota. To mě opravdu velice zajímalo. No, já už jsem to tady jednou předeslala, ale já plánuju teda v létě opravdu, jak budu v Itálii a než teda na ten podzim mě možná budou chtít zase ustříhnout křídílka, že jo? A budu mít možnost se teda někam dostat i třeba na základě nějaké konzultace si vyžádám a tak dále, tak jako hodlám to kontrolovat přímo, jakoby takový projekt tady pro rádio vůbec a nejenom pro rádio, ale samozřejmě i v italštině, že jo, pro Itálii a pro nás tady. Já bych chtěl říct jenom jednu věc, aby tady zase nějaký chytrák něco se nevypisoval. My samozřejmě vůbec nespochybňujeme nějaké ty problémy, které by mohly u někoho vzniknout v rámci teda koronaviru. Na druhou stranu jsme pro rozumné opatření a to hlavně také v tom, a to platí jak pro Českou republiku, tak i pro Itálii, to znamená důsledná kontrola utečenců z Ukrajiny a tím se samozřejmě předejde leckterým problémům, včetně koronaviru a toto se moc neděje, jak u nás, tak v Itálii. A považuji za nesmyslné prostě používat přehnaně tyto prostředky v uvozovkách, které teda vlastně ani moc tomu nepomáhají v nějaké přehnané formě. Takže jestliže se chceme bránit proti koronaviru a proti dalším těm dalším nemocem, měli bychom dbát, jak u nás v České republice, tak i v Itálii, aby jsme kontrolovali ty, které přicházejí, to znamená z válečných oblastí, to znamená důsledná kontrola, jak na koronavirus, tak na ostatní nemoce, když teda jsme takový solidární a takový granti. Moniko, já jsem se chtěla zeptat, protože v Itálii se slévají vlastně uprchlíci jak z Ukrajiny, tak z Afriky, ty se k tomu vyjádříš, ty počty jsou alarmující. Jak to vypadá právě, o čem mluvil Martin, jak to vypadá s hlídáním zdravotního stavu těchto uprchlíků? Jestli stále ještě jsou nějaké tábory, nebo prostě i v podstatě ty Ukrajinci, kde na Ukrajině není ta péče lékařská na takové vysoké úrovni, jako je třeba u nás. Takže tam je spousta nemocí, tam prostě se vyskytuje poměrně hojně HIV, tuberkulóza, spalničky a tak dále. A to jsme teda vlastně na té evropské části a z Afriky přicházejí migranti a tam ty nemoci jsou takový, že vlastně my je ani neznáme. Takže opravdu ta Itálie to schytá z jedné i z druhé strany, abych tak řekla. Ano, horem dolem, ano. Přesně tak. Ano, já jsem mluvila několikrát, mám známou doktorku, která právě chodí různě jakoby vyšetřovat právě do těchto táborů a mluvila i v televizi, takže opravdu těch nemocí, které se teda vyskytují a které jsou právě mezi těmi nebezpečnými, jako je AIDS a tak dále, tak samozřejmě tam je velká většina. Jo.
to je samozřejmě daný i tím, co vlastně nám řeklo v tabulkách, že jo, WHO vůbec jako procentuálně na obyvatele, takže samozřejmě to procentuální vlastně zařazení na ty, kteří přijdou, takže to samozřejmě sedí. Ale to, co mi řekla, vlastně je mnohem alarmující právě, co se týče těch kontrol jejich, že oni nejsou povinni, když na nich není nic vidět, se jakoby nechat zkontrolovat na HIV. Podvolit. Nemusí. Oni nemusí a nejsou povinni a nikdo je nesmí nutit. Já to třeba ještě jednou zopakuju, ale my jsme o tom mluvili, že oni nejsou ani povinni, oni se nesmí donutit ani si nechat udělat test na COVID, jo? Proto právě toho mnozí využili, a aby nemuseli do letadla už ti, kteří byli vlastně zařazení do těch repatriačních center, kde bylo prostě rozhodnuto, že opravdu to nejsou uprchlíci a že jsou zde nelegálně a tak, že měli být repatriováni letadly, ale oni našli tuto záminku, že nesmí být donuceni ani na ten test, jo, a takže vlastně do toho letadla nesměli prostě nastoupit, takže oni zůstanou potom 3 měsíce ještě v tom centru, více než 90 dní je nikdo nemůže v tom centru držet, takže i když se ví, že jsou vlastně určený k repatriaci, ale jsou zde nelegálně, tak ale budou přesto puštěni a budou prostě tamhle někde se potulovat po italském teritoriu a provádět vlastně kriminální činnost, protože jestliže jste někde nelegálně a nemůžete si vydělat na živobytí, nějak žít musíte a samozřejmě tady jako jiná než nějaká kriminální činnost je nemožná vlastně, že jo? Ano. Oni de facto jsou k tomu donuceni okolnostmi a hlavně tímto nesmyslným byrokratickým nařízením, které znemožňuje, aby lidé, kteří tam nemají co dělat, aby nemohli být vlastně vyhoštěni. Je to sebedestruktivní, co se týká vlastně Itálie, protože se tam pohybují lidé, o kterých de facto oni nemají přehled, kde jsou, že mohou být po celé Evropě v rámci Schengenu. Takže a navíc víme, že tito lidé mají kontakty a oni se sdružují v určitých komunitách a právě to také nahrává té trestné činnosti. Já bych chtěl jenom k tomu dodat, protože tady někdo řekne, no tak jim sežeňte práci. A já řeknu teda jednu věc, tak jak je to velký problém, protože když není práce pro Italii ani pro Čechy, tak já bych to teda v tom případě řešil komplexně. To znamená, nastavil bych pravidla pro ně, to znamená chovat se slušně, poskytnout jim nějakou práci, kterou teda oni zvládnou a kterou teda budou schopni dělat nějakým odpovídajícím způsobem, ale udělat to nejenom prostě pro ně, ale i pro Italii a pro nás. No, jenže jak Martina, jak vidíš, tak prostě ty vlády jdou jak u nás, tak v Itálii na ruku právě těm přicházejícím, ať už je to z jakéhokoliv regionu, a oni mají větší práva než vlastně původní obyvatelstvo. Já v tom vidím jasný záměr poškodit nebo úplně zlikvidovat prostě původní obyvatelstvo, zlikvidovat národy. A to, když se podíváš na agendu 2030, je to tam depopulace a zničení národních států. Takže tohle to všechno tomu nahrává. Oni mají prostě manuál, kterého se drží, a všechny vlády samozřejmě v těch určitých regionech se to přizpůsobí té situaci, ale všechno spěje k jednomu jedinému cíli, prostě zničení civilizace v Evropě a likvidace původního obyvatelstva. Bohužel je to tak. Ano, právě tady je ten problém, že oni potom, co se týče vlastně té práce, i kdyby se pro ně nějaká ta práce našla, tak ona se jim jakoby nějak moc nelíbí, protože třeba se řeklo, že když si, já nevím, nějakým způsobem třeba vezme město na svoji jakoby režii, skupinku
migrantů, ano, který ano. jsou teda v tom řízení, čeká se, jestli jsou teda legální nebo nelegální. Teď mluvím o těch teda, co přijedou nelegální cestou na lodích přes moře. A tak řekli třeba, že by bylo dobrý, kdyby třeba, já nevím, se nějak jako zapojili do té komunity a třeba zametali silnic, parky nebo uklízeli to, ono se jim to jakoby nechce, jo. Uh-huh. Speciálně jako jsou tam potom takový vyloženě epizody, kdy teda migranti muslimského původu měli dát dokupy vlastně cestičky na hřbitově a odmítli to, protože tam bylo příliš mnoho křížů třeba například, jo. Ale prostě potom to nechtějí dělat, když za to nedostanou zaplaceno, že jo. Oni sice dostávají vlastně, oni mají zajištěný vlastně jídlo, oni mají zajištěný nocleh, nabitý mobil, že jo, nějaký ty kapesný na Wi-Fi. Kafe. No to Wi-Fi musí být, to bez toho se, že jo. To nemůže si dojít ani na záchod bez Wi-Fi, no, že jo. No to Wi-Fi, to je to, jako to být musí a ten funkční mobil vlastně poslední generace. Aha. Také, že jo, to je podmínkou. Jako já jsem byla přítomná teda jednou, když jsem šla v Padově náhodou po ulici, tak tam byla zrovna taková jakoby menší nějaká, já nevím, skupina, kde teda prostě se nějakým způsobem strašně moc rozčilovali a tohleto a mluvili tam velice nahlas a byla tam nějaká sociální pracovnice nebo pracovnice z nějakého toho, nějaký ty neziskovky nebo kříže červeného, něco takového a tam prostě byl nějaký mluvčí za tyhle ty a řekl, ale my tady prostě chceme pro ně ty podmínky, které oni mají doma, takže já si nedokážu moc jako dobře představit, jak oni mají v těch tukulech prostě jako nataženou teda tu Wi-Fi a tyhle ty věci, když teda chtějí jako vlastně ty stejné podmínky, že jo, v těch slaměných prostě nějakých chýších a tak dále, protože zase na druhou stranu oni říkají, jak jsou chudáci, jak oni tady musí být, že jo, takže oni si protiřečí. Nicméně problém je v tom, abych se vrátila ještě trošku k tomu, s čím jsme začali, co se týče teda toho, ta kontrola toho zdravotního stavu, tím, že oni nejsou opravdu povinni, pokud prostě nemají vyloženě nějaké příznaky, podstoupit nějaká vyšetření vyloženě jakoby preventivně a tak dále, tak samozřejmě je to problém. A je to problém hlavně kvůli tomu, že oni často utíkají, že jo, z těch center, takže potom se vlastně potulují po Itálii a následně Bůh ví, kde třeba po Evropě lidé, o kterých opravdu třeba nevíme, anebo lidé, který často utečou třeba i právě z nemocnice, kde jsou léčeni třeba právě na tuberkulózu, že jo, protože třeba speciálně ta skupina, když budeme mluvit teda stále o těch migrantech z Afriky, takže z toho i nigerijského pásma vlastně tam ten problém je, oni tam jezdí zpátky dokonce i na dovolenou, že jo, tyto migranti různě, když už teda jako o tom chceme mluvit a přiváží se tím pádem i malárie, přiváží se meningoková meningitida, že jo, a tak dále, a tak dále. No a opravdu jsou to velké problémy, protože samozřejmě jsou tam jiné mutace, takže samozřejmě léky nepůsobí a tak dále. Jako, nevím, no, jako já to vidím prostě jako vyloženě, jak bych to řekla, že stát vlastně ohrožuje vlastní obyvatele touto neprevencí a tímto vlastně vůbec braním nelegálních migrantů, ano. Evidentně nelegálních migrantů. Já bych tomu dodal, jestli můžu, že oni říkají všichni vlastně ti aktivisté, že nemůžeme posuzovat člověka podle toho, jaký má mobil a že oni mají právo na ten standard, to znamená internet, mobil poslední generace, že jsou to prostě lidé a tak dále a nějakou práci. Dobře, tak když jsme teda nastavili takové vysoké standardy 21. století,
tak se ptám, proč by třeba nějaký důchodce, který je na tom špatně, ne vlastní vinou, nemohl mít taky od neziskovky nejenom podporu, ale třeba i ten mobil, nejnovější generace, nějaký ten internet a tak dále. Spousta z nich by to ocenila. Teď všichni říkají, že všichni jsme lidé, tak proč se to neudělá? Ale prostě tady je to vidět, Martina, že... Martina, to je velmi jednoduchý, protože ty starší lidé mají zkušenosti a kritické myšlení a mají ty názory, jako mají právě členové neziskovek, kteří jsou ukorupčeni a de facto fungují v těch státech jako pátá kolona. A tady z toho důvodu prostě ty starší lidé se nehodí. Ty je potřeba co nejvíce očkovat, aby byli takzvaně v uvozovkách chráněni a de facto, aby si mysleli, že dostali elixír nějak jako zdraví a života, a ono to funguje obráceně. A nevadí na to. Takže asi mrtvej starý člověk nebo důchodce, to je vlastně pro stát přínos. A co se týče těch migrantů, tak oni většinou mají takový nízký přehled, že zajímají maximálně nějaký ty ženský na mobilu a to je tak všechno, takže oni se nikdy nebudou bouřit proti systému, maximálně když jim nebude teda dopřáno nějaká ta dávka a podobně. Že? Mm-hmm. Vždycky je to boj o přežití a tady prostě to, co se děje teďka, tak to je potlačení úplně těch nejzákladnějších, bych řekla, půd sebezáchovy. To všechno je tady potlačovaný. Lidé se dívají na manipulace skrze média a de facto se z nich stávají naivní ovce, kterýma lze dobře manipulovat. Ano, a právě toto je velice důležité říkat, protože je to realita a opravdu to takhle funguje. Vemte si ještě přes to zdraví, jako vy pojedete do Itálie a nemusíte jezdit někam na nějaký nejjižnější cíp, ale každým rokem i ve Venetu, že jo, který je vlastně de facto vysoko, že jo, u Benátek, dejme tomu, říkám to jako příklad vlastně kraje, kde žiju já, a najednou tady máte prostě každoročně nilský horečky, jo, jako malárie a tak dále, kde to jsme a jakým způsobem se to tam dostalo. No a samozřejmě, aby nám něco nechybělo, že jo, vlastně po covidu, že jo, prostě se furt čeká na ty nové varianty, které nám slíbil Bill Gates a ostatní. Opičí a neštovice. Že jsou to zde opičí neštovice, jo, teď jsem četla asi před 20 hodinama, je ten článek publikovaný ve finančním, v nejlepším finančním, jakoby deníku, jo, teda mainstreamovým, tak tam teda řekli, že tam v tom na infekčním oddělení v nemocnici z Palancány jsou teda jakoby potvrzeny 3 případy, to jako včera teda, no, takže... Ale o tom nemluvili, že většinou, teda to jsem já měla ty informace, tak se jedná o geje. A právě tato sorta lidí přenáší ty neštovice, opičí neštovice vlastně nejvíce v těch svých komunitách. Takže gejové se brzy dočkají toho, že jim bude nabízeno, aby se nechávali očkovat a vlastně preventivně bojovali proti této ošklivé, fuj, nemoci, která Bůh ví odkud přiletěla, prý z Afriky, no ale to dalo hodně práce, než se vyrobila, asi tak, aby mohla přeskočit z opice na člověka. Ano, já potvrzuji tvoji informaci, protože v tom také jsem to právě četla v tomto článku, tam on je celkem hodně propracovaný, takže já jsem se ho dala stranou, a že bych jakoby ještě doplnila další informace a jsou tam nějak také právě vědecké závěry, které si ještě prostuduji a tam přesně je o tom celý odstavec právě, jak se to šíří hlavně mezi geji. Tak a já teďka trošku podskočím, protože my jsme sice řekli, že některé témata nebudeme to, ale tady mě zaujal článek, ale takový, ono to, někdo řekne, že to nemá souvislost, ale my musíme bojovat proti těm virem, jak říká pan Babiš, jo, vire, té vire. A pak musíme taky zabezpečit, aby třeba vysokoškolský pedagog nesměl ke studentům kvůli slovům o Ukrajině. Takže pan učitel měl jiný pohled na to dění na Ukrajině a nesmí ke studentům. To je zajímavý, nesmí. Pozor, to je jako další virus. Pozor. Děti nesmějí
tomu panu učiteli, protože by se vlastně nakazili nějakým závadným myšlením. Takže tyto viry... A to je ještě horší než COVID. Závadné myšlení ještě pozor, horší. Ale je důležité, že tento člověk byl nafilmován mobilním telefonem, takže jsou důkazy a opět naše jedna krásná paní novinářka bude mít zase kauzičku. Tak to je další už případ, ono toho je víc. Samozřejmě, že učitelé se pakliže chtějí dětem vysvětlit, jak si vyrábět, ale jak získávat vlastně kritické myšlení a jak přistupovat k informacím, tak aby se dobrali pravdy, tak to se nesmí. Takže máme spoustu bonzáků, děti jsou k tomu vedeny, aby bonzovaly na své učitele, takže samozřejmě těch případů tady bude více a tohle, myslím, že byl třetí případ, paní učitelka, pan učitel a teď ještě zase další, myslím, středoškolský. Tohle to byl vysokoškolský pedagog, který nesmí ke studentům kvůli slovům o Ukrajině. Nesmí, pozor, vysoce nakažlivý člověk. Ano, takhle vypadá 21. století, vážení. My jsme prostě se dostali do takového vyššího levelu. Ano. Ano. No, my jsme o tom mluvili vlastně již před nějakou dobou, že v Itálii pedagogové nesmí k žákům, jestliže nejsou očkováni. Ale od dubna již mohli do na pracoviště, ale ne do tříd, jo. Mm-hmm. Takže to o tom jsme vlastně mluvili, že mohli si platit za celý duben vlastně každý dva dny testy, teď od května už se ty testy nemusí, ale prostě pedagogové, který nemají očkování, tak nesmí do styku se svými žáky, takže jsou v práci a nejsou v práci, já nevím, zalezli někde ve sklepě nebo někde. A tam ještě ale problém ten, že i když byli očkováni a vlastně proběhla určitá doba, tak oni vlastně se dostali teď do fáze, že už jsou neočkovaní a nemají právo vlastně na ten Green Pass a tak dále. Jo. Takže tady je takový ten tlak k věčnému doživotnímu očkování. Takhle vypadá Itálie. Ano, v Itálii už samozřejmě měsíc jede očkování čtvrtou dávkou. Nejdříve řekli teda, že křehcí, že a tak dále, ale již naši televirologové prohlašují, že vlastně od podzima bude čtvrtá dávka k dispozici všem. To je hezký výraz, televirologové. No, to je dobrý kšef, to bychom si mohli takhle otevřít takovou tu věštírnu, že Monika by tady věštila z karet a vždycky bychom tak jako řekli, přijde tahle ta událost, tahle ten vír a takhle bychom mohli být napojení na ty různé meziskovky, vždycky bychom měli nějaké ty peníze z toho, že jsme odhalili nějaký virus. Tak já, Martine, jsem si ale všimla, že i u nás se opět začaly v mainstreamu objevovat takové články o důležitosti očkování čtvrtou dávkou, což svědčí o tom, že tady je další nalývání novinářům a médiím, aby propagovali očkování, tento biznis a těch peněz je na to samozřejmě dost, že vezmeme si, že firma Pfizer nedbá na nějakou etiku, je to firma, která byla xkrát pokutována za neetické chování, ale ty pokuty ona si je de facto vynahradí prodejem tady těch vakcín, takže se jí to pořád vyplácí, aby takhle podplácela novináře a vlády, aby všichni prostě chtěli očkování co nejvíc, protože je to prostě úžasný biznis. A tak proč, když jim to vyšlo během tady těch vlastně roku a půl, vyšel jim ten biznis, obrovský miliardy na tom získali, tak proč to nezopakovat, že? I když je to, budeme o tom mluvit tak, že je to válka proti lidem, a použijeme moderní slovo hybridní válka proti lidem. No, vidíš, to jsme světový, moderní. Jsme moderní. Někdo řekne, no ale vy byste si třeba koupili akcie
Microsoftu a tak dále, vy kdybyste mohli, tak si koupíte akcie těch firm, že je rozdíl, když někdo teda si koupí akcie těch softwarových firm, kde to teda občas ten software může fungovat, a nebo když si někdo koupí akcie těch firm, kde to teda víceméně funguje takovým způsobem, jakým prostě jsme už tady xkrát popsali, takže je to stokrát horší. No a co nás bude čekat v dalším období, to bude určitě zajímavé, protože 22. až 26. května v Davosu se koná další setkání. Jedná se samozřejmě o švýcarský Davos a tam se sejdou ti, kteří rozhodují o vývoji společnosti a světa. Pan Sereš tam bude a budou tam i další. No a v souvislosti s tím, tady jenom tak bych dodala, pan Michal Semín napsal, že Švýcaři se mobilizují. Na 5 000 vojáků je připravených a dalších několik tisíc policistů jen čeká na povel. A když už se války chtivým nepodařilo vyhlásit bezletovou zónu nad Ukrajinou, tak ji mají aspoň nad Švýcarskem. Prostě po zuby ozbrojená operace, která v moderních švýcarských dějinách nemá obdoby. A pokud někdo si myslí, že Švýcarsko je demokratický stát s hlubokou, bych řekla, demokracií zažitou, tak už to není pravda. Prostě ty globalisté se podepsali i na Švýcarsku. Švýcarsko je důležité, jsou tam banky a tak dále, takže Švýcarsko bylo v hledáčku velmi brzy. No a koho, že se bojí v tom Švýcarsku, v tom Davosu? Kdo se tak strašně bojí? Pan Sereš nebo Schwab? Koho? Putina? Tak to asi těžko. Ale tak, jak tam pan Semín píše, tak oni se bojí obyčejných lidí. Protože obyčejní lidé už prostě toho mají dost. My vidíme jasně ty, kam směřuje společnost, vidíme ty tendence a to jim vadí. Oni se bojí, že by se lidé domluvili a dělali všechno proto právě skrze média a tak dále, aby lidé prostě se nedomluvili, aby společnost byla rozdělená, aby tady byly nůžky hodně do široka rozkročené, aby tady byl mezigenerační problém, tedy propast mezi generacema. Oni potřebují ty starší lidi, kteří mají zkušenosti, a to už jsem o tom mluvila, úplně odstřihnout, zničit, prostě zlikvidovat, jo, aby si mohli uskutečnit ten svůj šílený psychopatický plán na zničení. To vidíme ty vlády na severu, ano. Evropy třeba, ano, že jo? Ano, podívejme se na Švédsko a na Finsko. Ty zažádali o to, aby byli členy NATO. A jak vypadá složení těch vlád? Tam prostě jsou samý lesbičky, gejové, mladý, naprosto neskušený, že jo, vymytý, zaplacený, na to se čekalo, až prostě takovýhle uchylové se dostanou do čela států, aby mohli dobře s nima manipulovat a aby byli poslušní. No konec konců i u nás prostě zaplatí, tady se nechá zaplatit pomalu každý, když vidíme, co hlásají naši představitelé, tak to, ono, to je vlastně stejný, že to je stejný scénář, uplacení politici. Podívejme se na pana Válka, který teď protlačuje další vakcinaci, a vzpomeňme, když šel teda do toho svého úřadu, jak hlásal, že teda to v žádném případě, a jak byl spravedlivý, a teď se chová, prostě je to uplacená děvka, nic jinýho. Kolik dostává, samozřejmě to se nedozvíme, protože to jako je v zahraničí a oni se těší, jak si pěkně vydělají ty miliony a jak si koupí někde vile, jak se o sebe postarají, o svoji rodinku a jak si budou užívat. No ale ono to všechno spěje k tomu, že si asi moc užívat nebudou, protože to jsou váleční štváči ve svých důsledcích, který vzývají ke třetí světové válce. No. Tak je to všechno propojený, ukorupčený,
tak vypadá současný svět. Já jenom chci říct, že nám to vysvětlovali, ty to řeknu, aby jsme taky, aby jsme říkali někdo, že tady je konspirem z nějakých webů, že jsem se dočetl, už jsem to říkal tady minule, ale to nevadí, prostě opakování matka moudrosti, že vlastně, když my vidíme nějaký ten rozpor, to znamená, že nějaký politik nebo Evropská unie něco říká a něco jiného dělá, takže to není objektivní fakt, že se nám to takzvaně zdá, že máme nějaký pocit a že vlastně to není pravda, takže takhle nám to vysvětlujou. A nebo sluníčkáři říkají, no kdybyste měli ty peníze, jako třeba ty naši schopní politici, který se nám tak strašně líbí, tak byste říkali něco jiného a takovýhle věci. Tím pádem vlastně oni přiznávají to, co tady říkáš, že je to vlastně všechno de facto uplacené a že to není vlastně kolikrát ani autentické nějaké názory, ale že to je jenom kvůli tomu, abych prostě dostal nasypáno do žlabu. A když se podíváš, Martine, mladí lidé, jak jsou neustále u počítačů, prostě pracují s technikou, tak já si myslím, že u nich se už pomalu stírá realita s realitou virtuální. Já si myslím, že tam je... Takže jako ti lidé už ztrácejí soudnost. Ano, já si myslím, že tam je... Pojem o realitě, ano, přímo. Tam je problém, že oni nemají nějaké to základní povědomí prostě, že ti nahoře prostě neslouží pro jejich zájmy, nehájí jejich zájmy a prostě myslí si, že když nějaká ta celebrita nebo třeba youtuber, kovy, když něco takového řekne, on to teda má jako hezky udělané, no tak taky si zaplatí, že jo, různé techniky a tak dále, že když jim to tak něco jako řekne, že ale není potřeba se znepokojovat, stačí, když budete prostě mít tu dodržovat tu oficiální agendu a uvidíte sami, že vlastně ani ta hypotéka nebude problém, že vlastně ani ty finanční problémy, které máte, že nemůžete tam něco uplatit, takže to vlastně zmizí a dostanete se k nám, k elitě, ke mně a já si vás třeba pozvu do toho pořadu a my budeme dělat nějaké společné projekty. Stačí, když budete držet tu linii a bude to krásné. Ano, takže je tady přesně ta snaha vyměnit vůbec tu společnost, snížit vlastně IQ jako takový, aby se tady udělal prostě jenom taková masa těch otroků, který jsou vlastně součástí jakési konzumní společnosti, takže budou rádi za ten jeden iPhone, který si budou moct jako nějakým způsobem dovolit a budou jestli prostě... Jestli na ně budou mít vůbec. No, tak jako ze začátku věc. Budou, že jo, je na tohle to lákat, aby se nebouřili, že jo. Oni dají prostě jako takovej ten cukříček a lákadlo, že jo, a když to nebude iPhone, tak já jsem to řekla, protože to dneska mezi mladejma vlastně nic jiného člověk neslyší, že jo, oni by rádi ufouna, že jo, jak já tomu říkám, ne, a stojí na to fronty a je to prostě důležitější, než cokoliv jiného na světě by bylo. Takže proto jsou tady vlastně ty zástupy a různým nějakým způsobem umožňovány vlastně ty vstupy nelegálních migrantů, že jo, a ty různý vlastně masivní migrace, které jsou vlastně nějakým způsobem organizovány, řízeny a tak dále. Já bych tady řekla konkrétní číslo, třeba ta Itálie, my jsme s tím začali, že jo, horem dolem, aha, takže začnu dolem, to je vlastně po moři a jsme na čísle 17 153 v tomto roce ke dnešnímu ránu. Minulý rok to bylo 13 357 a v roce 2024 444. No a jenom, aby jsme si uměli nějakým způsobem představit, jak to vlastně dneska, jakým tempem vlastně to dneska jede, no tak včera 637, 18. 711, jdu dozadu, jo, 801, 17. předtím 366, 886, 687 a tak dále, takže tady máme prostě ty čísla úplně neskutečný, blížící se prostě k tisícovce denně. Tak ještě máme tady další komparativní graf, který vlastně srovnává měsíce
který srovnává měsíce vlastně minulých let s tím probíhajícím, takže dneska v tom květnu jsme na čísle jenom v květnu 6392. A minulý rok to bylo 5679 a v roce 2020 1654. Takže jsme neustále výše než ty minulý roky, takže se to zvyšuje, ta tendence, a bude hůř. Bude. Veme si, že těch 6 tisíc lidí, to je vlastně takové jako městečko, když to vemu tady třeba Unhošť. Ano. No, tak to je vlastně každý měsíc, přichází takovéhle množství lidí. Tak a když řeknu teda Horem, tak jsem hledala, protože se mě samozřejmě na to i lidi ptali, psali mě, takže já jsem našla informace z 10. května, kdy teda bylo psáno, že jsou v Itálii, tam ještě podotknu 60 milionů obyvatel přibližně, více než 112 tisíc ukrajinských uprchlíků. Ano. Takže jenom abyste to věděli jako v poměru teda na počet obyvatel, že jo, samozřejmě teritorium je větší a tak dále. No a píšou teda, že jsou samozřejmě 58 334 žen, z toho potom navíc 15 256 mužů a 38 508 vlastně nezletilých. No a většinou teda velká města, nejvíce Milán, Řím, Neapol, Boloňa a tak dále, to jsou takový ty, dá se říct, hlavní destinace vlastně těchto uprchlíků. No a jak jsme se dozvěděli, tak někteří teda jsou movitější a ty teda hledají na, to jsem se dozvěděla i od vlastně realitní makléřky, hledají k nákupu nějaké nemovitosti u moře. Ano, potřebují si vybrat peníze. A tak dále. Takže horem dolem, to je horem dolem v číslech, asi tak. No, budiš řečeno ke cti Itálii, že má aspoň přehled, kolik lidí tam přišlo. Protože tady u nás vlastně naše vláda, úžasné ministerstvo vnitra, jak si nepochopili, že by měli evidovat příchozí a odchozí. A tady je prostě takový zmatek, že oni opravdu nevědí, kolik těch lidí tady je. Spousta těch, kteří přišli k vám, tak si tady vzala u nás příspěvek a pokračují zase dál v cestě. Takže takhle to vypadá. A představte si, že dokonce jako ty orgány vyšší se obracejí úplně na ty nejnižší na obce, aby jim sdělili, kolik tam mají ubytovaných lidí, protože prý si jim porouchal nějaký program, takže ztratili přehled. Absolutní bordel tady je. Je to prostě něco šíleného. Vůbec tady ta vláda neví, kolik tady lidí je, a navíc tady opravdu vytváří takové, jako začalo to tím, že musíme strašně pomáhat, v pohodě, ano, potřebným lidem se má pomáhat, ale kam se to zvrtlo do absurdnosti. A opravdu, jo, ti Ukrajinci tady mají snové výhody oproti našim občanům. Já mám konkrétní případ, mluvila jsem o tom taky ve zprávách, ve svém úvodníku, kde jsem zmiňovala konkrétní případ paní s vedlejší obce, která pracuje na poště a chce odejít, protože představte si to, že jim snížili platy. Nemají totiž Česká pošta, která spadá pod ministerstvo vnitra pana Rakušana, nemá peníze na výplaty svých zaměstnanců, samozřejmě asi na těch nízkých pozicích. A ke všemu ještě jsem dostala informaci, že Ukrajinci tady u nás mají poštovní služby do 30 kil balíku zdarma. Takže ministerstvo vnitra umožnilo migrantům nebo příchozím nebo válečným uprchlíkům, říkejte si tomu, jak chcete, ale oni si tady můžou posílat na Ukrajinu balíky do 30 kil zdarma.
Normálně balík byl vždycky do 25 kg, protože ženy, které pracují na poště, mají omezené možnosti tahat taková jako velká břemena, takže to bylo omezeno těma 25 kilama. Nicméně, tak aby se vyšlo tedy vstříc maximálně Ukrajincům, tak tady naše ženy, které doplácejí na to, že je pošta, že nedokáže hospodařit, že rozhazuje vlastně státní finance, rozhazuje, ale pro svoje ženy, které pracují pro ty na pobočkách, za přepážkama a vůbec, že jo, pracovníci pošty, prostě na ty peníze nejsou. Takže tady ty ženský prostě to musí odřít, dokonce ještě navýšený o 5 kilo, takže tahají 30-kilový balíky a vlastně dostanou ještě méně peněz. Tam je zajímavá věc, že když tohleto řekneš nikomu, tomu správnému občanovi, tak řekne, no tak mají dělat něco jiného. Dobře, tak všichni budeme dělat ty ajťáky, jaderné inženýry a kdo bude tady dělat distribuci těch balíků a dopisů a nevím všeho možného. A vůbec, ale i prostě s normálníma takovými běžnýma věcma, pekaři a tak dále, to jsou všechno prostě lidi, kteří lidi díla, kteří pracují a musí si prostě na svoje živobytí ty peníze vydřít. Jo. Takže na tady ty lidi prostě ty nejsou doceněný a navíc se na ně ti ajťáci dívají prostě jako na něco jako horšího. Oni se všichni tady, ti, kteří pracují s tou IT technikou, považují prostě za elitu, jakousi v uvozovkách, za něco lepšího a oni opovrhují prací. No a tak vot, když ve státě opovrhujete tady těmi dělnými lidmi, tak to jako dopadne velmi špatně a hlavně k čemu to povede? K čemu? To je ten fašismus, který tady u nás prostě se podporuje. To je zajímavá věc, že vlastně i ty aťáci, kteří třeba mají těch 80 tisíc měsíčně, tak když by si chtěli koupit nějaký ten prostorní byt, protože oni prostorné byty být musí, anebo teda nějakou nemovitost na úrovni, že jo, nebudou přece rekonstruovat nějaký barák, no tak se pěkně nadřou a je to divné, že prostě nejenom jim ten vysoký plat prostě nebude stačit. Tak jak je to možné, teď přece jste ta špička toho ledovce, toho umu, jak je to možné, že najednou prostě musíte si brát hypotéku na 30 let a ještě vaše děti to budou splácet, jak je to možné, když máte takové úžasné zaměstnání, tak vysvětlete mi to. Martine, to jako spousta lidí žije na dluh a jsou uvázáni hypotékami na XX let. Nikdo totiž neví, co bude za 30 let. To prostě se nedá odhadnout. A je to teda šílené, když dojde do situace, že přijdete o místo a máte hypotéku, máte ji sice zafixovanou na nějakou dobu. Na 5 let třeba, že jo? No to ne, to je na nějaký měsíc, myslím tak, že nemusíš splácet. Rozumíš, že oni ti to podržejí, jo? Jasně. No ale máš krátkou... Jasně. Máš krátkou dobu prostě na to, aby si našel nějaké adekvátní zaměstnání. A další věc je, že se budou zdražovat média, to znamená to plyn, elektrika a tak dále. Všechny náklady já se jenom, budou já zvedat. Já abych to tady vysvětlil, aby si někdo myslel, že jsem hloupej. Jo? Já jsem myslel, že tou fikcací, že na 5 let, že budeš platit tolik a tolik. Takže oni vlastně, i když by si třeba teda byli hodně úsporní a nebo byli úspěšní v nějakém dalším biznisu, tak mají, když mají peníze, tak mají třeba 5 let, já nevím, nějakou jistotu, že budou splácet a tolik a tolik a pak se to zase bude navyšovat a bude to vlastně furt takovej to kolo, že jak tam běží ta krysa a to je právě to strašný, takže vlastně skutečně lidé, kteří, ke kterým oni zvíží, tak ti nemají nějakých 80 tisíc, tam je to 100 tisíc až miliony měsíčně, takže... Se podívej banky, jak zvyšují úrokové sazby, že jo? Takže to všechno se prostě promítne do těch hypoték a lidé se budou velmi divit, aby to všechno zaplatili. A já vidím, že spousta lidí prostě postavili domy, jo, mají pěkná auta a tak dále,
ale nevidíš na jakou dobu a na kolik vlastně jsou zadluženi. A podívejme se třeba spousta těch lidí, že jo, my tady můžeme říct, že my to známe, tady spousta lidí, kteří třeba jezdili 4x, 5x do roka na dovolenou, no a teďka najednou zjišťují, že i když mají dobrou práci a tak dále, tak prostě musí šetřit a nemůžou si prostě dovolit to, co dřív. Mm-hmm. No a to samozřejmě je i v Itálii, jo, tam tyhle problémy jsou, taky Monika o tom mluví několikrát a teď vám dá další informace. Ano, já potvrdím toto všechno, co jste říkali samozřejmě, a proto ještě jednou musím bohužel konstatovat velmi smutně, že toto byl taky jeden z důvodů, proč teda se v Itálii nechali ty lidi jako znásilnit tou injekcí proti covidu. Mnozí opravdu šli s pláčem, protože prostě nebylo na výběr, jo, přijít od střechu nad hlavou, nemoci splácet, děti, všichni hlady a tak dále. Vlastně. Takže jako potvrzuji samozřejmě. Já bych, jestli tady můžu, náhodou určitě. Dostala jsem takovou určitě. Jakoby informaci, kterou jsem si teďkon tady ověřila, protože jsem se to zdálo takový jako docela divný. Tak v Itálii máme ministra zahraničí, který se jmenuje Luigi Di Maio. Luigi Di Maio je známý tím, že neví, která bije. A velmi často si plete různé osobnosti, které zasazuje do jiných států, jo, a tak dále. A samozřejmě nemá ponětí pomalu ani kde, jaký stát leží. Takže já tady momentálně koukám na facebookové stránky ministerstva zahraničí, co se týče mezinárodní pomoci. A já tady prostě nevěřícně vidím takovou jakoby zprávu, že my jsme teda jakoby z Ukrajiny, Itálie pro Ukrajinu, Itálie pomáhá ukrajinskému lidu. A teď tady vidíte prostě vlastně na oficiálních stránkách ministerstva zahraničí vlastně mapu Itálie s italskou teda vlajkou, s tím, že tam je potom jakoby šipka a vidím tam teda jakoby Ukrajinu a ještě tady na tom vlastně by směrem teda jakoby pod Odesu, že ono, a tam je moldavská vlajka, s tím, že teda tady je prakticky vidět Itálie, že jo, šipka Moldávie a přitom tady je píše, pomáháme Ukrajině a píše se tam, že se tam prostě poslalo nějakých 20 tun vlastně humanitární pomoci, jo, takže nevím, no, jako co si o tom mám myslet, myslela jako na tom ministerstvu zahraničí opravdu teda jako, podívej se, Soni, no, jako, že říkám pravdu, tady jako jsme ano. S Ukrajinou a vidíme tady prostě moldavskou vlajku. Mm-hmm. To se spletli. Jo, tady to je takhle přímo. No takže jako, no a vracíme se zase k tomu, jako do čí rukou my jsme se vlastně dostali. No ano. A tak jako já si vzpomínám na jeden takový příběh, který jsem zažila v Itálii, kdy jsem se bavila s paní profesorku na střední škole, teda vyučovala. A já jsem jí vyprávěla, že odkud jsem, že jsem teda z Československé republiky tehdy a to. A prosím, středoškolská profesorka se mě zeptala, a jaké tam máte moře. Tak asi ta by byla dobrá asistentka pro ano. Luigi Di Maia. Já jsem si otevřela komentáře a tady jako první komentář takovýto Valentína píše, podle mě potřebujete vysokoškoláky ze zeměpisu, nebo jo, no, takhle. Tak v Moldávě zatím není žádné válce. A tady zase další říkal, no oni by stačili možná i ty s tím vlastně
s maturitou a možná dokonce i teda s ukončeným základním vzděláním. Moldavie, ta by se spíš měla obávat, aby Rumunsko, které vlastně se nejvíc sousedí, že z Moldavii, tak aby ji náhodou nespolklo, a jinak z druhé strany je Podněstří a tam byly nějaké teroristické útoky, ale válka tam není. Všude v každém státě jsou prostě vytvářeny cizími mocnost ty páté kolony a to je vlastně jak v té Moldavii, tak tedy i v tom Podněstří a víme, že tam byly nějaké teroristické útoky a že je tam tendence vyvolat tam válečný konflikt, ale zatím to všechno nějak jaksi ustály. Takže jenom tolik té Moldavii. No. Já jenom abych ještě k tomu moři, tak třeba paní profesorka měla nějakou věšteckou kouli, kde třeba vyvěštěla, že za 2 roky fialová vláda, aby vlastně si takzvaně udobřila občany, tak se spolu s evropskými vládami a vládami Itálie domluví na tom, že se vykope takzvaný kanál, že jo, aby vlastně to šlo až do České republiky, takže třeba do moře se dočkáme, že jo, jako de facto. Ale třeba měla paní profesorka v okno, tak... Třeba má ty možnosti, že ho vidět, tak my nevíme. Já jsem se tehdy velmi podivila, ale já jsem to už nekomentovala, protože to byl takový zážitek, který si pamatuju a nechtěla jsem ji uvádět do trapné situace. Byla jsem korektní. Já jsem se teda divila hodně úplně na začátku, když jsem teda jako mladá dívka se přestěhovala na Sardinii, tak jsem se divila prakticky každý den. Ano. Já jsem si každý večer říkala, bože, kam jsem se to dostala, protože vlastně někteří domorodci jako opravdu mi dávali takové otázky, jako na které jsem pomalu neuměla ani odpovědět, nebo spíše jako už jsem nevěděla, jak jim to mám vysvětlit, tak aby to pochopili. A když se mě zeptali na cestu do České republiky, jak se tam dostanou, tak uvedu příklad, že jsem teda řekla, že oni musí prostě jet na kontinent, protože na Sardinii se říká, že jako ze Sardinii, jako z ostrova na kontinent, jo, jako na v té Itálii. A tak jsem jako úplně zjednodušeně řekla, no a pojedete na sever a přejedete Rakousko, to se italsky řekne Austria a už jste tam. Načež teda přišla další přišla další jakoby taková perlička, potom co jsem teda řekla Austria, tak mě řekli, jo, tak vy tam máte Klokany. Říkám, ne, to není jako Austria, to je Austrálie. No to prostě jako se rozhodli, že to vypadá jako, no to bude něco podobného. Jako, jo. No, takže tam už kolikrát jsem ani už dál jako ani nepokračovala, protože ono to opravdu přesně nešlo, tak. Jo, to nejde. Prostě. Ne, my musíme být velmi vděční za socialistické školství, které bylo opravdu na vysoké úrovni. A to bylo opravdu štěstí. A když vidím teď třeba ty 2 roky, jak děti nemohly chodit pořádně do školy, a vlastně vždyť je to jedno, vždyť oni, ty děti, no tak co, hlavně, že se baví, přece nebudeme namáhat ty hlavičky, vždyť oni to nemají rádi. Ale tady bych podotkla, že je potřeba v dětech právě jak pěstovat ctižádostivost. V tomhle směru zvídavost. Jo. Já když se srovnám, když srovnám prostě takovýhle myšlení třeba s asijským myšlením, tak tam ty děti chtějí něčeho dosáhnout, protože bez vzdělání vědí, že budou dělat nějakou podřadnou práci. A tam opravdu oni jsou velice ctižádostiví a inteligentní. Je to tady vidět i na komunitě vietnamské, že ty děti prostě chtějí se naučit. Já jsem se ptala třeba dětí některých z příbuzenstva, jestli mají nějaké Vietnamce ve třídě. Bylo mi to potvrzeno, že ano. A já říkám, no a jak se učí? No jako... jsou to šprti, jo, a sami jedničky mají. A právě to je o to, já říkám, to je to důležitý, prostě ty děti musí sami chtít, jo. A teď jde o to nabízet jim to takovou formou, a to je úloha pedagogů, aby nabízeli dětem to učivo formou, která je pro ně
dobře srozumitelná, akceptovatelná a aby je to bavilo. A ono to všechno jde. Jan Amos Komenský tuto metodu používal. Ono je zajímavé, že u té vietnamské komunity, že tam není moc sluníčkářů, protože že tam jako vědí o Američanech své, takže jako ještě jsem neviděl nějakého sluníčkáře vietnamského původu, který by tady plameně hovořil o úžasném NATO a Americe a tak dále. Tam jaksi to nějak jako nefunguje, takže... No. Jenom, tak asi proč, že jo? No, tak jenom si tady... vzpomeneme na válku, ano, ano. Vietnamskou válku, podíváme se na fotky z Milaj, tak ano. Akorát vám naskočí husí kůže a vůbec se nedivím, že... A vůbec i ta Asie, tam celkově ty lidi mají velmi skeptický pohled na Spojené státy americké. To je zajímavé, že naše sluníčkáře, tahle ta epizoda Ameriky vlastně de facto nějak moc nezrušuje. Oni se to omluví tím, že to bylo dávno a že teďka už vlastně Spojené státy jsou demokratické a cokoliv udělají, tak je vlastně jakoby v pořádku, protože oni mají ty demokratické standardy a dodržují to mezinárodní právo, což není pravda, že jo? Ale já jsem zaznamenala takový zajímavý vývoj v těch pohledech na Spojené státy, který se snaží být četníkem na celé planetě, tak ono v té Asii, oni už, a dokonce teda jsem to zaznamenala i v Rusku, oni vlastně už se jim posmívají. Oni vědí, že nejsou jednička světová, co se týká hospodářského vývoje, nejsou tím gigantem číslo jedna, je to Čína. A pomalinku je vidět, jak ten svět se mění a jak opravdu ta Asie je čím dál víc důležitá. A je to vidět i v těch komentářích a takových různých příspěvcích, kdy já vidím, jak oni si dělají legraci. Oni se té Americe, a brzy to bude i Evropa, a v některých případech už to je, i Evropě se smějí. Ano. Samozřejmě víme, že v Asii to taky není růžové, no ale nicméně teda Evropa prostě už je dneska k smíchu. Protože to, na co jsme mohli být skutečně hrdí, jako to už tady není a vlastně ty zbytky pomalu umírají a vlastně se říká, že se nahrazuje to špatné staré myšlení tím novým progresivním. Ono se hodně ukazuje na Čínu, jak je nedemokratická, jak tam šmírujou lidi a podobně. No ale v čem se Evropa liší od Číny v tomhle směru? Já k tomuhle tomu dodám právě to, o čem jsme teď poslední dobou začali hovořit, právě o tom sociálním kreditním systému, který se tady snaží zavádět, že jo? Už se zavedl vlastně první nástroj a to je ten Green Pass, že jo? Ten COVID Pass, no a mluvili jsme o tom, že v Římě tam už vlastně existuje taková ta karta poslušného občana. Samozřejmě ta bude teďkon existovat i v Boloni a to vám bude měřit i tu uhlíkovou stopu a takovýhle věci, že jo? No ale samozřejmě se říká, že je to na dobrovolné bázi a dokonce v Římě na vlastně webových stránkách je přímo napsáno, že je to projekt Agendy 2030. Ano. Tam je to přímo napsaný. Ano. Takže opravdu jako podívejte se schválně na historii celého vlastně tohoto sociálního systému, který je v Číně a tam se dočtete, že ze začátku to tam také bylo na dobrovolné bázi, ale pak v roce 2018 už nepustili některé občany, že jo, do letadla, někdo nemohl dostat půjčky, někdo zase nemohl dát děti do prestižních škol a tak dále, protože byli zlobiví tyto občané. Já bych navrhoval, aby jsme si tohleto téma probrali podrobněji o přestávce a... Martine, co jsi připravil? My jsme dneska připravili od Vangelise Dobytí ráje, protože... Bohužel zemřel, takže vlastně i dneska vysílání Svobodného rádia je vlastně tomu určeno a bude to i takhle o víkendu. V obecné rovině můžeme říct, že nás velmi mrzí, že různé osobnosti, jak třeba pan Vangelis, tak i další tvůrci hudby prostě odcházejí. To je prostě velmi špatné a
této době je to opravdu alarmující a je mi velmi líto, že lidé, kteří vlastně mnozí vědí, o co tady jde a co nám hrozí, tak ještě vlastně v dobré víře tomu jdou naproti a to je velmi smutné a je mi teda velmi líto, že vlastně ještě se takhle de facto stavíte proti nám svojí neodpovědnou volbou ve volbách. To je velice smutné a já tady můžu zmínit jednu paní, která vlastně si v tomhletom takhle lebedí, protože vlastně píše kolegovi Vladimírovi Kapalovi do pořadu nad dopisy posluchačů a bohužel tito lidé nás tady také slyší, tak prostě tomu novému světovému řádu jdou naproti, byť vědí prostě, co nám hrozí, tak ještě říkají, nebudeme volit jedinou vlasteneckou stranu v parlamentu, protože se nám to nelíbí, my budeme čekat na nikoho z lidu, my prostě budeme vzývat různé takové ty politiky, kteří vlastně nikdy nic neznamenají a nikdy vlastně pro tu skutečnou změnu nic neudělají. A vlastně takhle ten hlas příště propadne opět koalicím Spolu a PirSTAN. Moniko, ty jsi ještě, chtěla jsem tě poprosit, ty tam taky uvedeš písničku, Martin ji tam dával, je tam Martine, ta ano, zajímavá ano. Píseň. Moniko, prosím. Jo, takže tady ještě uslyšíte pěknou písničku, kterou nám poslal Josef Kupčík a jmenuje se Máváš vlajkama. Dobře, tak, takže vážení posluchači, za 15 minutek jsme tady zpátky. Svobodné rádio vzpomíná na Vangelise. Mistře, nikdy na vás nezapomeneme. Vážení posluchači, jsme tady zpátky. Doufám, že se vám hudební přestávka líbila. A já dávám slovo tady mým dvěma kolegům, aby pokračovali říct, v tématech, s kterými jsme začali. Ještě na úvod, než začneme další témata, tak jsme si vzpomněli na pana Vangelise a budeme si takhle vzpomínat ještě i celý víkend, takže určitě si to užijete až dost. Bohužel, jak jsem říkal, je to smutná doba a lidé jaksi nedělají prostě dost pro to, aby to bylo lepší. Nicméně, máme tady Moniku a ta nám slíbila, že nám poví něco o tom kreditním systému v Itálii, tak jestli by si Moniko mohla, jestli máš ty data připravená, aby jsme mohli pokračovat. No tak my jsme samozřejmě toto téma již probírali, ale je potřeba opravdu stále opakovat, aby lidé pochopili, že jsou zde plány a projekty, které opravdu, jestliže se povedou do určité míry, tak pak už opravdu není cesty zpět. To znamená, mluvili jsme o kartách poslušného občana, které se zavádí v Itálii. Nyní to teda funguje v Římě a bude to zavedeno i v Boloni. Je to na, samozřejmě se říká, že je to teda na dobrovolné bázi, což bylo samozřejmě i v Číně kdysi dávno, vlastně. Než teda se z toho stala represe a prostě stačí vlastně jakákoliv záminka a ten občan vlastně nemůže dosáhnout všech služeb nebo možností, na které dosáhne jakákoliv jiná osoba poslušná samozřejmě. Já se jenom zmíním tak okrajově, že například v tom čínském kreditním systému to například byla sledována životospráva, jestli třeba někdo nehraje moc počítačové hry, například také jeho politická činnost a dokonce tam byly nějaké i, co se týče, se řešila nějaká dochvilnost práce a tyhle ty věci, jak člověk prostě pracuje ve svém zaměstnání, tak kdyby si nám tady řekla, co všechno vlastně obsahuje ten kreditní systém, co požaduje vlastně po italském občanu a co mu v uvozovkách takzvaně nabízí. No tak samozřejmě důležité téma v tomto je uhlíková stopa, že jo? Máme tady to šílenství, zelené šílenství a jejich vlastně uhlíkovou jakousi úchylku, takže samozřejmě
i v té Číně, tam se také sleduje ta uhlíková stopa mimo jiné, takže tady samozřejmě se to nějakým způsobem zabaluje na to, teda jak člověk bude šetrný k tomu prostředí životnímu. Ano. Takže jestliže třeba nebude kupovat různé produkty taky, že jo, mm-hmm. samozřejmě, který vytváří ten uhlík, jo, kolik budete jíst toho hovězího masa, které, jak známo, prdí do vzduchu. Ano, řekněme to takto. Vytvářejí plyny, ano. Přímo bio. No, já jsem to chtěla takto říct, protože jsem si vzpomněla ještě na to, jak tady vlastně v České republice budeme mít plyn, teda, který nám bude chybět, že jo, to nám samozřejmě oznámil na jistá osobnost z vlády. No a já třeba jsem se dozvěděla, že ono to bylo již dokonce v tom kraji Emilia Romagna, kam teda patří Boloňa, aplikováno třeba na ty byty, které patří městu, takové ty pro potřebné nebo pro lidi s nižším vlastně s nižšíma možnostma finančníma a tak dále. Takže tam už máte kartu jako s bodama, které vám smazávají, když třeba špatně umístíte odpadky venku, jo, ne, jestliže třeba topíte velmi více, než byste teda měli, takže vlastně plýtváte, že jo. Soni, ty mám takový dojem, že o tom taky jsi měla přímo zprávu, že v těchto bytech je potřeba jako držet i to topení na určitou teplotu. Na určitou teplotu, nesmí se v létě jít příliš dolů pod 27 stupňů a zase v zimě se nesmí přetápět, tam to máte taky docela dost ostrý, já nevím, myslím, na že 19. Ano. Tak, no. Ano, a co se týká těch odpadků, musím říct, že Italové skutečně velmi pečlivě třídí odpad. Mají popelnici na sklo, na papír, na plasty. Moniko, no co ještě tam máte? Ale tam opravdu každý pečlivě, jo, tam jsou i voleje nějaký. Jo. Ano, na organický odpad, teda na kuchyňský odpad a zvlášť teda na zelený, to znamená třeba květináče, nebo když máte zahrádku, takže jo, když tam prostě si posečete trávu nebo ostříháte třeba nějaký ten živý plot, tak to je taky plot, tak to je taky zvlášť. A je tam vlastně seko, takže suchý, nerecyklovatelný odpad, tam patří třeba i dětské plínky a tak dále, takže opravdu sklo, některé města mají dokonce na bílé sklo a na barevné sklo, ale to nemají všechny. Bylo to v Trevízu kdysi, to vím, že jsem se podivovala dokonce. Opravdu je, jako já musím říct, že tam, kde bydlím já, tak opravdu od začátku, vlastně už od toho roku 2010, kde jsem na této adrese, tak tam opravdu od začátku jsme třídili odpad, takže to není žádná novinka momentálně a už se to třídilo i předtím, než jsem tam šla bydlet. Takže tady speciálně teda tito, kteří bydlí v těchto bytech, tak potom, jestliže oni nedodržují a mají prostě nějaké další jakoby excesy, ale prohřešky, ono taky třeba se jako dívá na to, jak třeba mají na balkóně, jestli mají uklizeno na balkóně, to, co je vidět prostě jakoby z ulice, jak mají třeba ty truhlíky a tak dále, jo. No prostě to jako záleží potom samozřejmě zase na té administraci vlastně toho místa, když to tak řeknu. Jo, takže potom, když samozřejmě přijdete o ty body, tak přijdete o ten byt. Ano. Jo, to je zajímavý. Takže ne, že by se třeba zvedly nějaké poplatky. Nebo Ne. Vystěhují vás. Ano. Samozřejmě se bavíme o sociálních nebo prostě bytech, které spadají pod radnici, pod municipio. A tady je důležité opravdu dobře si zvolit svoje zastupitele, protože jakmile tam necháte neuměteli, tak opravdu, tak jako třeba je to tady v Praze, jo, kde, tak ta Praha vypadá šíleně
a je to vidět, kdo tam je u vlády. Takže vždycky je to o lidech a tímto bych chtěla i oslovit naše posluchače, dávejte si pozor, koho budete volit na podzim v komunálních volbách, protože tam vám jde o spoustu věcí. Tak já bych ještě... A ještě o daně z nemovitosti, pozor, ty vám zvednou taky, seca kramensky. Takže... Nejenom poplatky všechny, ale i daň z nemovitosti se bude zvedat, takže dávejte si pozor, komu dáte hlas. Ještě k tomu kreditnímu systému v Itálii, takže to třeba není vystěhování, když dejme tomu, by někdo dělal vysloveně bordel a násilnosti, tak ho vystěhu, ale jenom kvůli tomu, že třeba by, já nevím, špatně třídil odpadky, přetápil by místnost nebo něco takového. Tak mu prostě to, když mu tečou ty body, tak prostě přijde máte obyt. Smůlu, ano. A chtěl jsem se zeptat na ty body, například, když někdo teda něco přešvihne a ten bod se mu teda odečte, nějakým časem se mu nepřičte znova nebo něco takového tam není? No tak já tohle to samozřejmě nevím, protože já jako v těch dostupných informacích, které jsem si ověřovala, tak tam vlastně byla popsána akorát teda ta degradace vlastně těch bodů jako takovejch, jo. A můžu se zeptat, kolik vlastně těch bodů tam je? To nevím. Nevíš. Protože ono to totiž není jako úplně stejný všude, že jo, tam záleží, jak si to nastaví. A tady řekla to Soňa opravdu tu důležitou zprávu, protože vlastně to jsou města, to jsou administrace vlastně města, které nastavují určité parametry. Oni si můžou, oni mají tu moc si nastavit vlastní regule, takže vemte si, že třeba ve Venetu a ve Friuli Venecia Giulia, když byl obrovský problém právě třeba se sociálními byty, že samozřejmě to funguje všude stejně, dostáváte body za to, že třeba máte více, já nevím, dětí, že jo, a tak dále, jestli že je tam nějaký invalid a tak dále, abyste prostě měli takový ten pořadník, jako na to teda, kdy, aby na vás vyšel takovýhle byt. Samozřejmě se stávalo, že většina těchto bytů potom dostávali vlastně naši občané pcházející teda z arabských a afrických států, který mají opravdu mnoho dětí, že jo, takže tím pádem vlastně přeskakovali ty dlouhaletý vlastně čekací lhůty těch Italů, který opravdu nemají třeba tak vysoké platy nebo mají své jiné problémy, takže tam potom samozřejmě záleželo na administracích měst, kdy tam třeba si prosadili určitý nějaký jakoby zastropování, třeba že ten dotyčný člověk, který teda na to bude muset, který se o to bude hlásit, to znamená nějaký ten migrant právě s početnou rodinou, takže třeba musí mít, já nevím, to bydliště minimálně po dobu 5 let na tom stejném místě, aby teda mohl se umístit a tak dále, protože to opravdu jako na to Italové už vůbec nemohli dosáhnout. Jo, takže tohle to je jenom k tomu, že opravdu ty města mají určité pravomoci, jak v Itálii, tak v České republice a naprosto všude. Mm-hmm. Takže tohle to je věc. Ale to jsme odbočili od toho sociálního kreditního systému. No, já jak jsem teda už předeslala před tou přestávkou, tak v Římě také už existuje tato karta a samozřejmě, jak se píše všude na dobrovolné bázi a tam je teda přímo na webových stránkách napsáno, že je to vlastně součást agendy 2030, tam je to přímo napsané. No jinak se tam ještě psalo o to, speciálně teda u té Boloni, kde se to teda jakoby zavádí prý v létě nebo maximálně na podzim. Několik novin prostě tam píše léto, někdo píše podzim, každopádně je tam zřejmě nějaký tohleto rozhraní, kde se teda připravuje vyloženě ten systém jako takovej. A když teda
se lidi ptali na to, jako, jak je to teda s tou dobrovolností a tak dále, a jestliže se teda musí, jako co z toho vlastně vznikne, že jo, protože samozřejmě, co si budeme povídat, veškeré možné aplikace, které existují, my ani kolikrát nevíme, jak na něco klikneme a najednou se potom divíme, tak vlastně i zde bylo vlastně vysvětleno, že stačí si tu aplikaci pouze stáhnout a tím vy vlastně souhlasíte úplně se vším, co tam jako je. Ano. Jo, vy to ani nečtete nebo nemusíte se nějak proklikávat někam, tam stačí pouhé stažení a vy už se vším souhlasíte, aniž byste klekli přesně na nějaký to, jako že souhlasíte nebo nesouhlasíte, jo? Takže pozor, na co se týče všech vlastně aplikací jako takovej, než něco začnete stahovat, tak opravdu si o tom informujte, takže tohle to by bylo asi jako jedna z nejdůležitějších informací. To je takzvaná personalizace. To je, no, zajímavý, tohle to. Tady to začalo s reklamama, že jste si klikli na nějakou reklamu a pak už se vám od té firmy objevovaly neustále výrobky, tak vlastně to je stejný systém. A já bych tady jenom chtěla říct ještě, že to je to globální program, o čem mluvíš, začíná to vlastně tou dobrovolností, nějakou místní, třeba ve městech a tak dále, ale bude to pokračovat samozřejmě dál. A jsou tomu velmi nakloněné banky, a právě ten bezhotovostní systém, ten tomu napomáhá. Můžu říct konkrétně, tady u nás Komerční banka byla velmi vstřícná právě zelenému údělu, takže tato banka bude hlídat, co si kupujete, jestli si nekupujete moc masa, no prostě výrobků, které vlastně škodí životnímu prostředí, jestli si nekupujete příliš mnoho prášku, a oni si to prostě mají tabulky, že jo, virtuální, a tam si vás podle tady toho, co kupujete, tak si vás prostě zařazují do různých kolonek a pak se k vám přiřadí ještě i další a další věci, protože je to rozpracované, jak tady Monika říkala, zmiňovali jsme agendu 2030, všechno k tomu spěje. Prostě je to ukrajování svobody. Ano. Tak a můžeme pokračovat. Ano, a k tomuto se právě váže přesně, jak ty jsi správně přešla na další vlastně součást tohoto, je právě vlastně ta snaha jenom nastolit ten bezhotovostní styk, protože takového člověka, který nemá hotovost a který prostě někde třeba zapomene zaplatit, já nevím, za parkování, tak mu přijde pokuta třeba nějakých, já nevím, teď řeknu 100 korun, jo, ale v takovém bezhotovostním styku a vlastně v plném proudu toho sociálního kreditu vy vlastně budete moci být i vypnut jako takový, jo, dokavat to neuvedete vlastně do pořádku. To znamená, že vy nebudete mít možnost si koupit ani ten chleba, protože nebudete mít prostě tu 100 korunu v kapse a oni vás můžou a třeba nějakým způsobem i nedopatřením vypnout a vy, než se vlastně přes to soudnictví a různý ty byrokratický kroky dosáhnete vlastně svého, tak vy budete vlastně celou tu dobu prakticky vypnutý. Já, jako to je prostě to jediné slovo, který se na to dá říct. Oni si vás prostě budou moc vypnout. Takže je potřeba opravdu, aby byla zachována fyzické platidlo, aby bylo zachováno. Já jenom prosím vás, ještě tady to trošku zkoriguji. Já samozřejmě plně souhlasím. Na druhou stranu, prosím vás, není řešení, jestliže má někdo teda účet v bance, tak určitě je rozumné mít nějakou větší část třeba doma, ale není, myslím si, v současné době nutné ani prostě rozumné to říkat jako zruším všechno, zruším všechny účty a odpojím se od systému, to prostě není řešení. Já si samozřejmě, mě nevadí elektronické platby, pak, že nebudou jenom jediné a povinné a takové,
pakliže samozřejmě ten systém bude prostě kontrolovatelný a právě proto se musíme o to postarat ve volbách, ale jako není řešení prostě šílet a všechno rušit a říkat, já nemám tu kreditní kartu, já nemám žádnou kartu, protože já jsem ten správný člověk. Ne, to není prostě řešení, je potřeba změnit ten systém. Ano, ty jsi mě přesně řekl, ty jsi mi vzal přesně to, co jsem chtěla říci, právě, že žijeme vlastně ve 21. století, takže samozřejmě máme tady i bezhotovostní styk, ale přesně jak jsi řekl, nesmí to být jenom ten bezhotovostní styk, musíme mít taky možnost vlastně platit v hotovosti, protože ty peníze tady zůstávají a kolují a vlastně je to potřeba. Je to potřeba. Takže ty konce můžou být opravdu jak z nějakého science fictionu. Ne, jako kdy vás normálně vypnou, vy se nebudete chtít přizpůsobit, tak tě de facto tvoji identitu zlikvidují a ty nebudeš existovat. No, takže jako přesně, jak já jsem to k tomu chtěla samozřejmě dodat, že dneska jsou samozřejmě je bezhotovostní styk, který samozřejmě je i pohodlný a tak dále, ale opravdu nesmíme propadnout této pohodlnosti, musíme dbát na to, aby mohly existovat obě dvě alternativy plateb, jo. Takže tohle to je velice důležitý, jo, nějaký takový to, že někdo je línej prostě, si tamhle třeba jede na dovolenou a říká, já kdybych měl doma to euro, tak bych si ho nemusel na té dovolený jakoby měnit, takže tady jsme ještě i u eura, tady ještě u eura, jako díky tomu, že my v České republice nemáme euro, jako věřte tomu, my jsme na tom líp, jako mě to říkají všichni známí ekonomové, které znám, který závidí prostě z Eurostátu, státům, který opravdu nemají to euro, jo. Je tady spousta jiných možností, ale vemte si to, že vy dneska, když už mluvíme o tom bezhotovostním styku, vy si nemusíte dopředu vůbec nic měnit, jo, vy prostě máte to vaše bankovní konto, vy přijedete prostě tamhle třeba do Itálie a prostě strčíte kartu do bankomatu a zvolíte si, že si třeba vyberete 100 euro, ono vám to z toho vašeho českého účtu prostě normálně vyplivne 100 euro, jako jo, jako automaticky tam vám v každém státě, kam přijedete, tak máte český účet, tak ale z bankomatu vám to vydá tu částku v té hodnotě toho státu, takže jako to bych vůbec neřešila, jako nějaký, jestli vyměnit dopředu nebo to a tahat nějak peníze, nebo jo, jako tohleto, jako jsou, ale to jsou argumentace, které já slyším právě od těch eurohujerů, od těch lidí, kteří by to euro chtěli, protože oni argumentují tím, že pojedou na dovolenou a musí si měnit peníze. Jako proč by si je měli měnit? Máme přece, každý má ten účet, takže si prostě vytáhne to, co potřebuje po malých částkách, aby mu to pak nezbejvalo, že jo. Hotovost je omezená stejně v Itálii, že? No, tam je taky. Ještě navíc další věc. Oni říkají, že prostě to euro, že když jako to, že když to tady budeme mít společně, ale teď vlastně vemem si to, že vlastně když přecházelo Slovensko na euro, tak vlastně ta slovenská koruna vůči euro byla v nevýhodném kurzu, takže ti lidé de facto na tom prodělávali. A podívejme se například na slovenské e-shopy, kde prostě to tam je, kolikrát prostě o dost dražší, než kdyby měli slovenskou korunu. Takže jak to dopadne? TOP 09 tady prosazuje euro. To znamená, že krom teda, že nebudeme moc odolávat nějakým těm ekonomickým turbulencím, že jo, jako když máme vlastní korunu, tak vlastně vy budete finančně tratit, prostě bude se to převádět v horším kurzu, takže prostě lidi přijdou o peníze, jo, a bude to prostě problém. Ono, když se nastavuje vlastně ten přechod z té vlastní měny na euro, tak to nikdy není jedna ku jedný. Jo. Jasně, ale tady ještě jedna, myslím, nejdůležitější věc, pakliže se hospodářství vyvíjí nějak negativně, tak lze českou korunu devalvovat, kdežto euro to nelze. Takže tam pak je vidět ten propad, ale
to je, v Itálii to bylo fakt hodně znatelný. Jo, tak tohle je obrovská výhoda. Obrovská výhoda taky z toho důvodu, že ten trh i pro zahraniční investory zůstane stále zajímavým, kdežto trh euro, trh, ne, tam není žádná zajímavost, tam prostě ty, kteří mají tu stejnou vlastně měnu, tak oni nemůžou tak být konkurenceschopný na těch zahraničních trzích. No je vidět, že tohle to všechno dělali diletanti, že jsou země, které na tom vydělávají, jako je Německo, nebo Rakousko, Holandsko, ale jsou země pak, které na tom velmi prodělaly. Podívejme se na Řecko třeba. No a jestli si myslíte, že teda Slováci na tom vydělali nějak, tak já si myslím taky, že ne. Podívejme se, kolik lidí je tady ze Slovenska zaměstnaných, protože na Slovensku prostě by se neuživili. Ano, samozřejmě, já jsem byla na Slovensku před pár dny a pokaždé mi to ty lidi přímo říkají, že jako s tím eurem je to špatný, je to horší, než to bylo. Moniko, no vidíš to, tak nám něco řekni o našich bratrech, byla jsi tam minulý týden a bylo to určitě zajímavé. Bylo to velmi zajímavé, já jsem tam jela hlavně, protože jsem chtěla bojovat proti cenzuře, takže jsem chtěla právě udělat rozhovory z politiky, nazvala jsem to hovory bez cenzury napříč slovenskou politikou, takže ty rozhovory s europoslancem Uhríkem a s místopředsedou Beluským a s novou poslankyní Vorobelovou a s novou založenou stranou vlastně Sloty, to jste už mohli slyšet. No já těch rozhovorů měla mít víc, jenomže oni na mě, oni se prostě v tu středu, když já jsem tam jela tím vlakem, vlastně probíhala sněmovna, že jo, a mělo to být i ve čtvrtek, no a oni ve středu se prostě nedohodli, že jo, nějakým způsobem Matovič tam zase jako předváděl nějaký ty svoje, takže se prostě nedohodli vůbec jako jakým způsobem dál postupovat, tak prostě udělalo tak, že my tu sněmovnu prostě zrušili takhle. A ten druhý den vlastně tam ta jednání neprobíhala, takže já samozřejmě jsem měla teda tyto čtyři rozhovory. Velice jsem ráda za to, protože opravdu je to důležitý. Ty rozhovory jsou neupravovaný, ani nevystříhovávaný, prostě nikdo jsme se na to nepřipravoval. Byl to jenom prostě takovej běžný hovor. Slyšeli jste vlastně názory vlastně z těch, od těch lidí, kteří v té politice jsou, nebo chtějí v té politice být, nebo zajímají se o to, takže jako bylo to velice přínosné. Potom jsem samozřejmě si vyslechla problémy a třeba i úspěchy, co se týče komunálních politik. Navštívila jsem jedno město, byla jsem tam se starostkou a s dalšími pracovníky a setkala jsem se opravdu s velmi zajímavými lidmi, právě i z politiky, ale i z kultury. Takže to bylo velice důležité, protože tyto věci jdou vlastně spolu, jo, protože ono je potřeba potom prosazovat samozřejmě i to národovědství a takže taková jakoby politika zrovna na jarmarku, kde teda vidíte v národních krojích mladé lidi, jo, tohle to je docela na tom Slovensku velmi dobře vidět, že teda opravdu mezi tou mládeží se tam teda hodně pěstuje třeba zrovna ten národní kroj a ty tance a písně, tak k tomu teda samozřejmě potom přehled různých těch produktů, který teda ty lidi dělají, ty řezbáři a tak dále, prostě věci, které vlastně připomínají tu kulturu vlastně té země. Určitě. Takže takhle asi, no. Já bych ještě tady dodal, protože mi v našem pořadu je ta interakce, takže studiový telefon je zapnutý 731 908 213. Můžete se účastnit naší debaty, využijte toho, že s náma takhle můžete mluvit, 731 908 213, no a
Než někdo teda zavolá, tak my tak, pokračujeme v debatě. Ano, já bych chtěla říct, že Slováci byli v něčem dopředu před námi. Dočetla jsem se, že zaplatili za plyn tak, jak se dohodli. A dneska jsem se dočetla, že ČES také zaplatilo za ruský plyn. Bavíme se o ruském plynu, protože jsme na něm závislí. Česká republika i Slovensko. A platbu jsme zrealizovali v eurech v souladu s doporučením Evropské komise. Detaily nebudeme komentovat, sdělil redakci SS Business tiskový mluvčí ČEZu Ladislav Kříž. No, tak zaplať pánbu za to, že ČEZ šel teda jako vlajková. No, takže to je dobrá zpráva, já ti za to děkuji, takže to hovězí bude, jo, teda ano, na trhu. Je ještě otázka za kolik. Kolik jako... To je taky pravda. Bohužel schopnosti našich obchodních partnerů, kteří jednají s Ruskem, je na bodě mrazu, takže ten plyn, byť ho bereme z Německa, tak je ruský, zaplatili jsme Rusku. Bylo by potřeba ještě, kdyby tady byly bilaterální vztahy s Ruskem a ten plyn bychom pak měli třikrát levnější, možná i víckrát. Já si myslím, že určitě na to vyjde nějaký článek na Seznam zprávách, jak je to strašné, že jsme teda zaplatili a ten plyn. Můžeš. Jo, já bych, když mluvíme o plynu, tak já tady mám informace z Finska, že jo, o tom vlastně, jak oni nezaplatili, že jo, v těch rublech a tak dále, takže tady mám přímo zprávu, že se to teda vyřešilo tak, že jim prý přistaví americký tanker se skapalněným plynem, uzavřeli smlouvu na 10 let. Mm-hmm. No tak co na to Greta? Takový tanker přeci udělá obrovskou uhlíkovou stopu. Jak to, že nikdo z těch aktivistů, z těch zelených teroristů nekřičí? Já se divím, vážení posluchači, já se moc divím. A má to přímo u sousedů, že jo? To by jí mělo zajímat. Že bychom si ji pozvali, ale ona by musela mít tady poradce, aby radil, co může říkat. Ono je ještě otázka, jakou kapacitu ten tanker má a na jak dlouho to Finsku vystačí, protože ona, ta kapacita není zase tak velká, jako že by zasobila celou zemi. Tam je pravda, že tam jsou norské vrty a ropovod, a takže tam jako je možnost taky, že oni nejsou úplně tak zřejmě odkázaní na ruský plyn, jako jsme my, ale no tak každému, co si zaslouží. Vždyť ono, ty vztahy, které byly poměrně dobré s Ruskem nebo se Sovětským svazem, tak teď jsou velmi narušené. No, ale... A podívejme se, kdo stojí v čele těch států. My jsme se tady o tom bavili. No, pozor, tam, ale... jsou ve Finsku ministr zahraničí, veď? Jsou ano. Gay, je to gay, má manžela a ti další, kteří tam jsou v čele, tak to jsou lesby a to samé je ve Švédsku. Takže já mám takový pocit, že globalisté čekali na to, až dojde k výměně za tady ty zrhlíky a pak už mají tu otevřenou cestu k tomu, aby to tam ty země zničili právě tím, že nebudou neutrální, že budou uvázaný k Americe. No, oni tvrdí, že se to tady všechno děje i u nás, protože my máme ty takzvané hodnoty. No nevím, jestli teda v kapitalismu jsou nějaké hodnoty, když hodnota v kapitalismu je vlastně růst a urvej, co můžeš, tak já nevím, je to takové divné. Mhm. Jak jsi řekla, že co se týče teda toho vázání vlastně k té Americe, teď se můžeme podívat, že jo, vyšlo to v několika vlastně časopisech i koho vlastně ten Biden zaměstnává. Mm-hmm. Ano, je to pravda. Teď tam má novou tiskovou mluvčí. To je vypovídající o tom, vlastně kam spěje Amerika a konec konců i sám Biden. To je, já nevím, to je taková figurka. Každá vesnice má vždycky takového nějakého blázna, takovou nějakou figurku. Tak Amerika má jí v čele Spojených států tuto figurku, která si nepamatuje
ani to, že Kamala Harrisová, že není prezidentkou a který podává ruku do prázdna, a kde jsem, je to opravdu pán, který je zralý na nějaké psychiatrické vyšetření, už by měl jít do důchodu a nevím, proč vůbec ta Amerika takovýmhle způsobem dopustila, aby všichni viděli ten zmar, který tam je. Je zajímavé, když prezident Zeman byl volit, myslím, že to bylo ještě v parlamentních volbách, nevím, kterých, tak prostě se mu posmívali, že špatně chodí a jak je to teda nedůstojně se na něj dívat, když prostě jde o té holi a tak dále. A ano. U pana amerického prezidenta to jaksi nevadí, to jako se nějak neřeší, ale hlavně teda, že jsme teda pomluvili toho svého Zemana, jo, takže prostě na pana prezidenta Ameriky je jiný metr a na pana premiéra, na pana Zemana prezidenta je taky jiný metr. No a teď mu nepomohlo ani to, že se vlastně přihlásil prezident Zeman k té sluníčkové ideologii, už mu to prostě nepomůže, takže i kdyby prostě udělal sebekritiku a řekl, že se prostě pomýlil a že vždycky vlastně všechno, co vlastně je z Ameriky, z NATO, z Evropské unie, tak je naprosto skvělé, ale že teda si sype popel na hlavu, tak by mu to nepomohlo. Ať udělá Miloš Zeman cokoliv, vždycky bude pohaněn, takže ono je vlastně úplně jedno, kterým směrem se ubíhá, protože vždycky bude ten špatný. A pakliže někomu lezete do zadku, tak ta druhá strana se na to dívá, jakože je to jenom slabost a nikdo to neocení. Tak asi takhle dopadnout, je to škoda, že po těch letech prezidentování vlastně končí Miloš Zeman jako kůl v plotě. No, není to vlastně ta správná skupina, kdyby možná bylo prezidentu Milošovi Zemanovi 25, tak by ještě třeba byl pro ně zajímavý, že by prostě řekl, on se napravil, no ale... Ne, už... Martine, ne, vůbec ne. Ne, oni budou vždycky kritický, jo. To máš jako v manželství, cokoliv řekneš, bude obráceno ano. Proti tobě. To nepoučil se, ani v politice. No, takže takhle. Máš ještě něco, Moniko, k Itálii? Nebo? Ano, já bych chtěla jenom říci, protože ono se o tom záměrně nepíše v médiích, že v Itálii 12. června bude probíhat referendum, co se týče justice. Je tam několik bodů, má se tam separovat, je tam návrh na separaci vlastně třeba kariér soudců, že jo? Protože jsou soudci, který vlastně mají několik funkcí, které se vzájemně vlastně překrývají a jsou ve střetu zájmu a tak dále. Takže jako co se týče samozřejmě lhůt a dalších důležitých bodů, záměrně se o tom nepíše, záměrně se o tom nereferuje, protože samozřejmě toto referendum protlačila Salviniho Lega, aby se uskutečnilo, takže co udělá Lega samozřejmě pro, i když je součástí toho hnízda sršňů, tak samozřejmě udělá špatně, protože všichni vědí, že ta Lega v té vládě je na to, aby vlastně nějakým způsobem snižovala vlastně dopady těch rozhodnutí té demokratické strany a Hvězdiček a vůbec celý ty spatlatiny, co tam je. Takže tohle to je velice důležitá zpráva, kterou my samozřejmě se snažíme šířit teda přes ty různé sociální sítě a zpřátelení třeba weby a také v některých novinách, které se nenechali úplně jakoby uplatit. Takže tohle je docela důležitá věc. Samozřejmě budou i komunálky, takže v některých městech, některých důležitých městech, jako je třeba zrovna Padova, která potřebuje dobrého starostu, kde byl vlastně tenhle ten poslední ze strany, vlastně levicové strany, která v Itálii je vždycky proimigrantská,
tak ten opravdu tu za toto období, ta Padova je vidět, ta dekadence a vlastně ta kriminalita imigrantů právě, jak se tam velice zvýšila, vidíme to jako vůbec ty různé zóny okolo vlastně těch vlakových nádraží a tak dále, takže tohle je taková informace, o které se nepíše, a která se neříká, protože samozřejmě justice má být taková, aby se líbila, že jo, těm elitám, a ne, že si tady někdo bude dělat referendum, aby bylo něco spravedlného. No tak jako uvidíme, samozřejmě referendum se koná, protože samozřejmě se to protlačilo, ale samozřejmě jsou i takoví skeptici, kteří říkají, že zřejmě stejně se nic neudělá, protože si vzpomeňme na to referendum, kdy jsme chtěli vlastně zrušit důchodovou reformu Fornero, která vlastně uvedla spousta rodin do situace, kdy neměli absolutně nárok na žádný peníze a už třeba byli zažádaný, jako měli zažádano na důchod, takže už skončili i v práci, už místo nich už tam někdo byl, takže už se nemohli zase vrátit a teď nedostali ani ten důchod, takže tam samozřejmě se sešlo spousta těch podpisů a dokonce to velmi jakoby bylo navýšeno, že jo, než to, co bylo povinné, a stejně ta konzulta to nepovolila, jo, takže uvidíme a doufáme, teda, že k tomu spravedlnost, no, že se jako snad něco stane. Lebo takže to je to, asi takhle. No. Není to zavazující vládu. No, asi právě, takhle. No. To je ten problém. Vážení milí posluchači, my už jsme se dostali pomalinku na konec dnešního pořadu, ve kterém vystoupila tady u nás živě Monika Piloni, zatím tady bude ještě v Čechách, jak jste si mohli vyslechnout, a to je dobře, protože ona sem patří. Nicméně Itálie za chvilinku bude turisticky zajímavá, budou prázdniny, bude tam jezdit hodně lidí, tak doufejme, že ty informace, které jste slyšeli, tak že se vám třeba budou hodit a hlavně vám přejeme, pokud tam pojedete, abyste s těmi nepříznivými záležitostmi, o kterých jsme mluvili, abyste se s nima nesetkali. Takže asi takhle. Jinak nás čeká konec a vás čeká pokračování dalšího pořadu se Zdenkem Chytrou, takže máme tady jednu minutku, jestli chcete ještě něco vzkázat, tak chtěl, prosím. Protože už nemáme ani bohužel tu jednu minutku, bych chtěl poděkovat našim příznivcům za podporu. Ano, děkujeme mockrát. Takže v této nelehké době, no a musíme prostě to udržet, aby prostě jsme byli takovým tím ostrůvkem té normálnosti. Mm-hmm. Naděje umírá poslední. A nikdo neví, co bude třeba za rok. Abychom se nedivili. To je fakt. Tak asi ano. Takhle. Takže vážení posluchači, mějte se moc pěkně a brzy naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou.